No, ty nemusíš. Ale jo, když mi to není tak velká sračka, i když jako teda občas to... Maser jede. No, ty je Crazy Frog. Tom, tom, to dem, tom, Tam, tom, tom, tam. tam, tom, Po seskoku tom, tom, jede. Všecko funguje. A můžu i přelejzat, ne? Jo, můžu. tom, Počkej. no. Na ten, Ty co se naže Ranger Suppressor. A má. střílet můžu taky. Cing, cing. Cing, cing. Pam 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 Ale hele, víš co, jakou to má výhodu? Já nedělám žádný hluk. to, když to zali, kdyby se tu sami dělal, chytil mě tady s tím revolverem v věznici. No. Hej, ještě na pohodu. A jedem. Dostaneme se do zóny. Kolik mám času? Minutu. Ah. Kluci, mám chybí 50 x, to mi chybí. Na co? Spell bar L. Ještě by to chtělo najít auto. Tak já si skočím s Vagimanem na to, na věznici. A to dopadne takhle. Počkej, já Vagiman hraje v turnéru už. Já vím, před chvilkou, jakože hrál se mnou. Hele, tamhle auťák, tohle se mi nikdy nestalo po seskoku, jako. Jo. Mě taky by zašel malo XP do typu torče, abys mi si koupil ty pizza. Tak utíkej. Ale ona může i utíkat, jako. Nepouštěj tam hudbu, prosím tě. Proč? Copyright, já to pak nebudu moc dát. Ty už zase natáčíš. To natáčím teď. To se jednou opakuje za život tohleto. A nic. Tak už ti natáčej, já to už pekačem, to už jdeme na vlastní hovor, neva? Nevá, zatím kluci. Čau, A čau. díky. Čau, čau. Čau. Ojo. Zítra musím dát dneska na stream. Po Tak čau, pondělí kdo čau. střílí. Čau, čau. Thank you.